Hej, tak tohle musíte vidět. Před pár dny se na Majoru stala opravdu strašná věc, kterou fakt jako nechceš zažít a už určitě ne na Majoru. Hráč James, který hraje za tým Virtus Pro, měl totiž na Majoru opravdu tu největší smůlu, co jsem snad viděl. Tým Virtus Pro hráli proti týmu G2 a jak můžete vidět, bylo to dost těsný. Jenomže se Jamiemu nějakým zvláštním způsobem sekl počítač a díky tomu bohužel umřel. Ještě smutnější věc je ta, že Virtus Pro vyhrávali 1-0 a potom to G2 obrátili na 2-1 a Virtus Pro bohužel nepostoupili dál. Aby jsem řekl pravdu, tak kdyby se tahle chyba nestala, možná by to Virtus Pro ještě vyhráli, ale bohužel. Tahle chyba naštěstí neměla podle všeho nic společného s CSkem, ale s NVD, pravděpodobně kvůli driverům, ale je okolo toho docela dost spekulací. A to například, že za to může silná geomagnetická bouře G4. A i když je to vlastně joke a hodně lidí si z toho dělali srandu, tak to může být reálně pravda, protože přibližně ve stejné době, kdy došlo k havárii počítače Jamieho na CS2 Majoru, se vyskytla právě ta silná bouře. Ale jestli za to může právě ona, je těžký říct. Hodně lidí taky říkalo, že by bylo skvělý, kdyby přesně na tenhle spot přidali Valve nějaký grafity, který by na tohle právě odkazovali a bylo by to taková vzpomínka, protože tohle je opravdu neuvěřitelný moment a zároveň vlastně úplně strašný. Jestli byste chtěli prodat svoje skiny rychle, jednoduše a hlavně bezpečně, je tady stránka Sell Your Skins. Prodávání vašich skinů je reálně instantní, průměrně do 5 minut máte vaše peníze na účtě. Máte tady i mnoho možností, jak můžete dostat zaplaceno, jako je PayPal, bankovní účet nebo dokonce krypto. Za váš prodej můžete dostat i bonus, čím víc skinů tady prodáte, tím lepší dostanete bonus, který je dokonce navždy. Pokud použijete můj link v popisku videa nebo zadáte promokód Lazy, dostanete plus 5% k vašemu prodeji a to si myslím, že se určitě vyplatí. Ale pozor, to není všechno. Týmu Virtus Pro opravdu nepřálo štěstí a stala se ještě jedna hrozná věc. A to taková, že Famey nemohl vyskočit jeden jump, protože to prostě a jednoduše nešlo. A jak můžete vidět, reálně se snažil. Díky tomu, že vlastně spadnul dolů, tak udělal hlasitý zvuk a hráči z G2 ho jednoduše slyšeli. Takže tady je zase na druhou stranu chyba u Valve. Kde to dokonce okomentoval Robs se slovy smutné a označil tam právě Counter-Strike. Twitch nám na to napsal, že není důvod, aby hra byla před playoffs plně updatenutá. Klipování a problémy jsou na každý mapě a tohle jsou právě věci, které dokážou ovlivnit výsledky zápasů. Je podle mě skvělý, že s tím jde na povrch opravdu hodně profesionálních hráčů, protože si možná Valve uvědomí, že tohle prostě není v pořádku, aby se ve hře dělo a už vlastně vůbec ne na Majoru, ve kterém hrajete za opravdu velký peníze. Takže to bude pro tohle video asi všechno, já díky moc všem za like a odběr a samozřejmě hlavně svým VIP členům za podporu a uvidíme se zítra. Zatím, čau.